Here come that bullshit, what up? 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 Morálne nebo prvá? Morálne nebo orálne? Oboje. Správna blbá. Ty co říkáš na hru? Jo, jako popravdě nic moc, protože se tam nedají koupit tanečky žádné. Jak to cítíš, jak to bude probíhat? V kolikátém kole plánuješ knockout soupeře? Ale řeknu ti to tak, že v Mad Monk reklamě jsem si zahrál ultimátního hráče a dneska si tu roli plánuju zopakovat, takže bude to nekompromisní. Je to všechno zabraný, ale já věřím, že se tam někam vecku a že si vezmu ty nejlepší možný klávesy, i kdyby měly být půl metru vedle sebe. No jasně, špičková klávesnice Alienware má místo pro všechny. Zase to se sem holky, nebo ne? Tak. No, tak to máš teda dost blbý. Já jsem hlušejší, vole! Kdo je oranžovej? Já. Ty smurfíš. On je hrozně OP, jako když na něj. Já si jdu tam nějakou budačku do Já si jdu tady straty. Máš rád lechtání? Moc ne. A počkej, on se tam točí ve svým vlastním tom rybničku. No právě, to jsou straty. Ty jsi podvodník. Andre Wasserman, vole. Yes. Wow. Hej, ale jako... No tak, děvčata, chlapci, používejte mozek, on pak se vám tam zamotává furt do toho jednoho stejného hovna, tak ho tam vytáhněte. Musíte ho zablokovat. Jo, jo. Jeden. Hashtag try hard. Hele, Pavro, já ho neberu, až na, další kolo. No. Nice. Pojď. Ale, tam si někdo už jede můj stran. Jo. To si někdo nasral do vlastní misky s vodou. Jakože v ostatní jsou. Co je to, ale co dělá tohleto? Vypadá to jako finger spinner, nebo jak se jmenovalo? Fidget spinner. Jo, to bylo ono. Jak jsi to nazval? Finger co? To je něco jiného. Já poprvé jsem se sem dojel kolečko. Proč to děláte? Jo, docela jo. Docela je to fan art. Cože, kdo se mi sem dostal? A já? Fajn! What the? Yes! Taková kaňka! Takový move. Wow. Jak jsi zahrál? Normálně kratší než me... No, radši nic. Jsi dělá domečky taky, ne? Skoro. Měla zůstat možná. Domečkáři tady nějací. Nějací Sims hráči tady. Tak jo, kamar... Tupi... Děkuji produkci, to je fakt hodně těsný, ale to první místo. Ne! Ta reakce! Dobrý, tak jo. Ale první místo, 150 bodů. Druhý místo, 148 bodů. O dva body, hoši. O dva body. Tak, šéfe. Co to je, no? Tak nám to pověz, ale. Hele. Bůh mě prostě obdaroval už krásou a na ten videoherní skill jako nezbylo už, jo. On prostě ty talentové body jsou někde jinde.
Ne, já to chápu, když se rozdávalo, že jo, tak dostal vole všechno. Agility, vole, intelligence a tak, ale... Znervozňovali mě ty holky, jako no. Pojď, jdeme, pojď, Peťo, ať to je za náma. Že vy jste oba hráli Fortnite někdy, já poznám. Neříkej to slovo přede mnou. To říkáš někomu, kdo skrýl všechny videa z Fortniteu, že jsi se nestýděl? Já jsem se za ty videa z Fortniteu nestyděl, já jsem jenom nechtěl, aby mi tvoji diváci chodili ke mně na stream. Tak jenom kvůli produkci a celkově pro diváky si zrekapitulujeme barvy, takže já vždycky přečtu barvu a vy řeknete. Já? Růžová. Já. Why are you gay? Tyjo, Vojto. Ne. Teď je to vlastně situace a la pojebej se sám, protože každý hraje jenom na sebe. Co mám dělat? Dobrý, hotovo. GG Well Play, tam my známe pořadí a že jsou tady ale točky! Na poslední chvíli Vojta přichází s mocným comebackem z posledního místa na třetí místo. Naopak Tyrkisová nám spadá na konec tabulky a hráč, který držel po celou dobu výhodu v prvním, na prvním místě. Tak. To nakonec ještě zvládl posrat. Mezi tím můžeme využít tento čas pro to, aby jsme kolektivně zhejtili Pavla. Takže začni. Tak já si myslím, že Pavel jako není na jednu stranu vůbec špatný streamer. Na druhou stranu. Ten mě dobře nahrál. Pavel je můj nejlepší kamarád na Twitchi. Protože je jako jediný. To prostě bere týmově celou tu komunitu. On prostě ze sebe udělal boxovací pytel český Twitch scény. Všechny bany skytal on, všechny roasty, všichni ostatní se brání a vytvářejí dramata, už to flipou a šupujou a dávají to na YouTube, kde to má 100k views. Pavel jedinej řekne prostě... a streamuje dál. Je to hrdina a je čas, aby se to konečně lidi uvědomili. Je to hrdina, který ho český Twitch potřebuje, ale ne, který ho si zaslouží. A tohle netroufnu, takže jako... Pavle, já tě respektuju a mám tě jako svým způsobem rád, jo, ale... No ale tentokrát přichází debuffy, nějaký ty buffy, otázka je, kdo to teďka nezvládne. Další debuff pro růžovou. Ne! Tady byly prohozený strany, tady byly prohozený strany. On nevzděl cikcak a ještě měl prohozený oblad. To bych nepsal ani svým největším nepřítelem. Teďka to bude, hoši, jako Endgame. To bude Avengers Endgame. To je blbý. Dobrý, mám větší díru. Oni vás si vytvořili v podstatě své prostředí, ve kterým se motají pořád okola. Vypadá to ale, že tentokrát. What? Tam daleko víc prostoru. Co se tady děje? Polo mě! Ježíši Kriste! Zamotat se mám dva. Okay. Do vlastní pasti. Dobré. GG, známe dva finalisty a bohužel Pavel a Bejk už to nezvládli comebacknout. Tohletou kampaní spouštíme černou limitku, která... Kurva, ty jsi to celý zkazil. Jdeme na to. Jdeme zničit Vojtěcha a jdeme zničit toho zatím neznámého třetího hráče. O 60 hlasů, ale přesto. Přichází mistr světa ve hře Solitaire. Přivítejte prosím v ringu. Resurrect kartu, wildcard našeho turnaje. Přichází samotný Čekor! Do naší hospůdy.
smutky. Petře, proč vypadáš jako můj táta, který byl na dovolený v Chorvatsku v 99. Jenom připomenu formát finále. Jako můžu... Hrajeme dvě hry, součet bodů jako i vítězství. Okay. Okay. Součet bodů za dvě hry. Jeden bod chybí Vojtovi proto, aby ukončil první kolo a zkásnul maximální počet bodů, ten už tam je. Dvoubodový rozdíl. Je to GG? Je potřeba proto, aby to padlo a stále je ještě ve hře růžová barva, to znamená ještě stále není konec a už je. Yes. Pojď, Bepo, to dáš. Jo, já jsem tam udělal pastičku. Uzdám, takže dneska si ukážem, jak se udělá past na blbečky. Teď se hraje jako kdyby grand finale, to je velká sláva. Ne, cože je ta blbe? Ondvaku, bojoval jsi statečně. Určitě máš něco na srdci. Prosím, můžeš si teď vylít srdíčko, jestli chceš kapesničky, cokoliv podáme, zařídíme. Já bych chtěl říct celému světu, který se na to tady kouká, na tuhle úžasnou show, že to pro mě byl neuvěřitelný americký sen. Postavit se proti hvězdě vlastně naší republiky. A chtěl bych jenom vzkázat, že Rocky v tom prvním filmu taky nevyhrál na konci, takže třeba někdy příště. Nicméně i tak je to pro mě úžasný i s Péťou si zahrát. Nebyl to náš první a doufám ani poslední kolab a byla to pecka. Děkuji moc. A kdy já tu na Ultra Nightmare? Pak čums, boys, pak čums. Pro boha. Oni tam jsou čtyři. Pátej leze dovnitř. To snad ne. Tady nezbude žádná voda. Crossfire.